australské duo High Highs hraje pro romantiky, eskapisty a alkoholické surfaře. A sází přitom na krásu v tom nejjednodušším možném podání. Uhlazený vokál Jacka Millase, osamocená kytara, synťáky Oliho Chenga a úplně jednoduché bicí. Takhle málo stačí High Highs k tomu, aby vás na vlně melancholie doplavili z Česka až na Venice Beach za soumraku. Cascades ale není typicky letní deska. Má v sobě znaky skandinávského písničkarství, které vám může vyvolat slušné mrazení v zádech. High Highs vás nedostanou na plážovou party, jako to umí třeba jejich krajině Katkopy. S touhletou deskou budete spíš stát opodál a za vile pozorovat západ slunce. Což je pořád lepší než ta kosa venku. Yeah.